neodstratelná noc, tým je na dráze, tým Jihošovice útočí, pěkný koš, pěkná práce, voda jde do Savice, voda už je ve stroji, je to slovce rozdělovací, je na nic, jo, proto na prvé nevěděko. Oh yeah, je tady 19.07, 19.17 na levém brku, to je krásná práce. A je to teda, děvčata, druhé místo, 19.17.